soutěž pečení, tak mu přejeme hodně štěstí a ukážeme dneska na něj, protože se pále tomu přejeme a chcem brzo zdraví. Z minulého dílu si určitě pamatujete náš školní parlament. Náš školní parlament pořádá každoroční akci na den dostavosti a říkáme jí Anděl. Jak akce Anděl probíhá? No, takže jednoduše. Každý z nás má svého anděla a my jsme anděl někoho jiného. A v podstatě jde o to, že 13. listopadu je den laskavosti. Takže jsme jako všichni na sebe hodní a takhle. A ten anděl má vlastně za úkol zpříjemnit den tomu člověku a ten člověk ho nesmí prokopnout. A jaké laskavosti si třeba můžu dělat? No třeba mě minulý rok můj anděl odnes se skočí. Třeba. Například, že já jako anděl minulý rok, tak jsem udělala pro asi 6 lidí balíčky s bombonama a s obrázkem a citátem jako anděl. Nebo můžeš tomu člověku třeba pochválit vlastně nebo něco takové. Nebo říct, dneska ti to sluší. Nebo pomoct kolem třeba. Nebo testu. Že anděla hrají i učitele, s tím, že teda u učitelů je velmi oblíbený. Učitelé opravdu mají promakané různé překvapka. A proto se za vás pár učitelů zeptám. Kdy byl váš anděl? Kdo byl můj anděl? Anděl paní. Paní učitelka Kateřina Marsalová. Paní asistentka Darinka. Můj anděl byla paní ředitelka. Kde byl váš anděl, Pančo? Paní učitelka Saňová. Co vám nejvíc potěšilo? Ponožky. Platené ponožky, úplně super, jako nějaká babička jiný. Aha. Potěšilo mě, v jedné přestávce jsem měla ke svačince takové krásné citáty a mudra a vtipy na čtení. Že se o mě někdo hezky staral. Potěšilo mě při tom společném vyrocování, že mě zmínila jako kolegu, na které byli spolu. Komu jsi dělala a dělala? To nemůžu říct, protože on to neví. A to neví? Ne, já jsem to utajila. A jako to ty to neví, jo? Ne. Tak teď to prozradíme. Tak, tak dobře, tak já to prozradím. Byl to pan asistent, který sedí řadu vedle u stolu. Komu jste dělala anděla? Já jsem dělala anděla panu čtyři černému. Byla jste otrána? Schválně jsem dělala ty hrubky v angličtině, když jsem mu psala vzkazy, aby nebyla odhalena. Já jsem dělala anděla paní asistentce Pavelko. Byl jste odhalený? Myslím, že ne, já jsem teda to hodně skrývala, měla jsem fakt jako dobrý. To je dobré zkoušky. A jaký nejklikanější způsob jste použili na předávání dar? Já jsem využila děti, které něco přinesly, pak jsem použila jakýsi zkaz třeba na telefonu, který došel třeba až večer. No a takové to, jako že někde něco dáte a strašně rychle utíkáte pryč, zaťukáte a utíkáte pryč, aby vás nekytli. A když jsem byla takhle, jako už se vybírala ten roh, tak si slyšela, jak se otvírají dveře a stihla jsem to. A jaký byl váš nejefektivnější způsob na předání dárků? Zebrala jsem, půjčila jsem si telefon od Nikolase a z jeho telefonu jsem napsala panu učiteli, že má SMS-ku, že si mají vyzvednout snídaní ve zdraví. Jaký nejefektivnější způsob jste používala na předávání dárků? No, snažila jsem se opatrně plížit do kabinetu, aby mě nespozoroval, což bylo dost těžké. Byl jste odhalen? Odhalen jsem nebyl, dělal jsem to velmi skrytě. A jaký nejefektivnější způsob jste použili na předání dárku? Na předání dárku jsem použil obvyklý způsob, to znamená, že jsem se domluvil s kolegyní z jejich kabinetu, aby mi umožnila vstup, výuk je prázdný a tak jsem předal. Nicméně hlavní
náplň své andělské činnosti jsem nedělal v dárku, ale v celodenní dobrý skutci, úsměvy a pomáhání tak, jak si myslím, že by to mělo být. Takže tam jsem se víc snažil ten dárek být takový spíš symbolický. Děkuji. Tradičně jako každý rok 5. prosince 9. třídy dělají Mikuláše. Jenže tenhle rok to bylo speciálně v tom, že Bčko mělo Bčka a Ačko mělo Ačka. Takže přejeme vám krásné svátky. Ono to dělá na schvaly, já to vím. Počkej, až přijdu z matky, to se bude divný. Takže, ticho. Přejeme vám krásné svátky, hezké Vánoce, bohatého Ježíška a všem nejlepší do nového roku. Na zdraví. Na zdraví. Ahoj. Ahoj. Ahoj.